Čaute, vítejte u toho videa. Toto video je informačka, že proč nejsou videa. No, nejsou proto, že mám tak věčně vybitý mobil. Proč se nenabiju? Protože na něho mám prostě takovej rozbitej tak trochu, že mi moc nejde nabývat. Ale musím napravit. Hele, teď mi zase pípala baterka. A už je to zase dobré. Já ho teď mám jako připojený na nabíječce, aby se mi to nevypla. No a tedy tak příště budou ty videa, ale nevím teda, jestli si to ještě vůbec spraví. Takže kdyby na já náhodou nebyla nějak třeba videa dost dlouho, já nevím, co to mám ještě říct, no prostě asi nebudou videa, ale možná, pravděpodobně ještě budou, ale to je jenom možná, no tak já jsem ráda, že jste se na tyto videa podívali, takže to chápete, doufám, teda, ale ty se mohl taky urazit, takže to chápete, že prostě videa nebudou. Tak teda, ahojky.